Takže vítám vás u videa, dneska hraju Rankedy s Niky Spidermanem. Niky, pozdrav. Čau. Děkuji moc, že jsem dal 25 odběratelů, je to hrozně moc pro mě, děkuju. Jsem za to rád a když tak nedivte se, proč mám korunky, jsme dal v Rankedech ven a měl jsme Toxic Broky. Což bylo, nám jen tak padlo a to bohužel jsme zapomněli natáčet. Ježíš, já jsem to udělal. Hej, já vidím tady přes podzem, kámo, vidím, no už si to konečně nespravil, kámo. On nechápě. Furt dáváme veny spolu, proto už Niky chvilku hrá sám, tak dám dál. Pojď za mnou, Niky. Niky, hej. Ale ty, já mám tady big u mě. A já ti do healu. A kolik máš procent na tom diamondu? Já. Kolik máš na tom diamondu? 30%. Já mám diamond 2, 56. Myslím, nějak tak. Já mám elite. A někdo je u mě. Buď 48% nebo 46% na elitu. Crack. Nech mě, Niky. No. Jo, ale už že to nedal do vody. Do vody. To bylo... No super, kámo, měl u sebe mini, dej mi ty mini. A já jsem si koupil big. Všecky, kámo. Jo, všecky. No autopick up. Mohl z toho hnedka po jednom, ale ok. Ale poprosil bych jsem tě, ať mi necháváš killy a teď... Prosím, můžu? Jestli umím. Já nás potahám, prosím. Tak dám. Ok, no. Místo čeho? Ok. Jestli jeden popnu, můžu? Jo, můžeš. Musím mini. GG. A zlatá, jaká na té šance. Já máš nějaké do toho náboje? Takže mám jenom 6. Jsem tě tam vyhodil. No, Počkej, mám jenom 6. No, víc tam nebylo u toho. Niky, pojď. Jo, aha, ty nemám. Já mám 100 na 100. Ne, mě tam nešlo. Vyjde, bacha, zóna jede. Tak pojď, já můžu žít. No, jede zóna. Otázka jak pomalu. Jsi někdo říkal? Už nejde asi, nebo? Šlopni si něco, sice máš 100 na 100, ale nevím. Nějak si to šlopni. Bo nevím, to si co. Nebo si něco si udělám. Klidně to hoď do zóny, jestli chceš. Mě to nevadí, protože já to nechci. Necháme to tam jiným borcům, ať si když chce nejlepší. Normální česky. Cože? No, když mě padla z normální česky ta mamutka. A co ti padlo, Luka? Já jsem si nevšiml. Teď co ti padlo? Aha, jo, to ti může... Jo. Co, u tebe týpci, nebo co? Ne, místo automatického označí, víš. Se všímají. A teďka hraješ pouze na tom playaku, nebo už budeš hrávat na počítači? Když já hraju na počítači? Teď? No. Počkejte, jak jako to myslíš? No, protože víš, jak hrál na počítači, ne? No. Jak jako vůbec neměl zhrát? No, na klávesnici, co myslíš? No na klávesnici, no, to je na klávesnici a na myšce. No. No a hraješ teďka na tom? Nehraju. Nehraješ? Ne. Ale máš to pořád nastavené, jak jsem ti říkal? Jo. Nebo si to nastavil? Mám tam i rychlejší edity trošku, když se nevadí, jsem si nastavil. Rychlejší edity. Matro potřebuji. Kolik máš mata? Jo, nepotřebuju. Mám docela hodně. Zatím jako, když je 24 lidí, tak docela dost. Máš tu matky, to si chceš. Jako hodil by se nějaký kilík trošku. No,
Jako hodil by se kill. Tak jdeme killit, u nás se šutí, zrovna se to hodí. Tam byla pumpa, se pro ní otočím. Vydrž Niky. Jo, já jim jdu záda zatím. Kajčů, kámo. Taky babáci. Fakt jdu záda. OK. Kde se oni šutili? Počkej mě. Jo, jsou tu. Kde se oni fajtí? Tamhle se fajtí. A tady pod náma. Jo, tamhle se fajtí. Jdem, pojď. Ne, Je tam zatím. fajtí. Au, jo. Zpomal jsi, Nexi? A? A nevím, kde Víš? jsou. Nespomalí, oni nespomalí nikdy, kámo. Podle mě. Protože... A já ani taky, že nepřežiju, kámo. Rebootně se. Jo, to jsem asi teďka, jak vidíš, udělal. Au. Ty máš 2 na dál. Kámo. No mega v chillu máš místo. Já chci jenom build up. My jsme měli si build up a budeme kámoši. Nebo nebudeme ani vlastně kámoši. Koši, díky. Za můj loot. GG. Tam nechodí asi. Tak vidíš, dáš mi naboj do pumpy, prosím, mám jenom 5. Prosím. Ne, sorry, to jsou špatný. Já vím. Do pumpy. Díky. A já, kamo, kdyby tam... Můžeš zničit tam ten barrel, protože to ti nedá 100 na 100. Ten velký. Jako ten... Ale víš, co mě štve, že jsem nenechal tu... Oni mají tebe zlatou tu. A já mám tu mamutku. Aha. Tak to mě neštve, tak to jsem rád. Já mám všechen svůj loot však. Aha. Já jsem si tam lednul, protože tam nikdo nebyl, já jsem si do nich chtěl jít někam jinam, ale... Nakonec nikdo mě nevzal ten loot. Ale pak někdo pod náma je asi. Někdo je pod Healou námi. se tam. Tam mají ten. Healou se tam. Jsou tam borci. Tamhle a mají málo hápek. Tak jdem na nich? Tak... Jo, tam? vypadá to tak, že to jsou, že má... A Pojď, jdem. Pojď do bošu. to v prdeli. U mě. Pomoc. Jo, já jsem v boši. Dávej mu. No ať vy... 173, hlava. Dělej ho. To je kebab. Kebab na čo? Chandroga na Ne, to je čo? můj loot, kámo, nech mi jeho loot, prosím. Já vím, když já jdu ti pomoct. No, má tu hromadu zla. Minigun. Ukaž, já vezmu tu. Jo, minigun, kámo. Můžu náboj do snajpy. A máš neomezený grappler. Jo, tak já si ho vezmu, počkej, ale. Já vím. Chceš tu epickou? Já ti dám. Chceš ji? Ne, pojď. GG, Alkane. Bacha, máš tu borce. 128. Minus 20 v letu Niky, dostal, potřebuji protože náboj já jsem pak do snajpy. Niky, náboj do snajpy. Dík. Na hlavě. Bacha! Tam. Jsi s tím Já jdu z druhé normálně- strany, jdu tady Jsi má. s tím normálně je bezpečný. 21. Já na něho nevidím, chápeš? Ne, taky ne. Dobrý, našel jsem cheatera. Dávám mi... Ne, on ti dal záda, to by tak nevěděl. 21. Bacha, pojď na mě. 21, Jo, 21, je- 53. Jde na nás, Niky, otoč se, jde na nás. Jo, všiml jsem si. Pojď, alpinky nám dělej. Díky, No, kámo. pomož se mi. Stav si ale.
No a já potřebuji pomoc, protože mě vezmu tu mamutku, víš? Kámo. Co? Že mě zabil. Jo. Co? Dívat se na počas, se vám to líbil, čus.